Já vás vítám na dalších dních otevřených dveří, které jsme jako tradičně spojili s vánoční výstavou. Já hned v začátku bych vám všem chtěla poděkovat za to, jak jste byli šikovní, jak jste byli ochotní, jak jste krásně ten dnešní den připravili, jak jste pracovali celé pololetí na svých výrobcích, tak, abyste ukázali, že opravdu si zasloužíte náš obdiv. Po čertovském guláši vždycky se jen zapráší, čerti v kotli míchají, špetku soli přidají. V pondělí 16. prosince proběhl ve střední škole, základní škole a mateřské škole v Mohelnici na Masarykově ulici tradiční den otevřených dveří spojený s vánoční výstavou. Akci zahájila ředitelka školy přivítáním hostů, rodičů a všech, kteří se přišli do školy podívat. Žáci si pod vedením svých učitelů připravili kulturní program, za který byli odměněni velkým potleskem. Návštěvníci si mohli prohlédnout prostory školy a seznámit se se způsoby práce ve speciálních učebnách, určených pro speciálně pedagogickou péči. V rámci vánoční výstavy žáci školy prezentovali své výrobky, kterými tak přispěli k vytvoření krásné sváteční atmosféry. To jistě potěšilo malé i velké, kteří se přišli vánočně naladit. Děti a žáci se snažili svými výrobky potěšit své kamarády, rodiče a ostatní návštěvníky. Celý den proudili školou řady příznivců školy. Úsměvy na mnoha tvářích byly organizátorům tou nejkrásnější odměnou.